potřebuji koupelnu. Je to možné zařídit? Koupelnu a lak na vlasy. Jsem býval původně. Ten kde je extra? I have the one original. No. Jo, tímhle směrem. Extra silný. Vole. Co to říkáš? No mi to není dobré. Pojď. Hele, nezvětšuj to, víš, že toho má málo. Hele, já mám jenom dotaz, co tady dělám já, vole. No, prosím teď... Teď začali, prosím tě. Divná. Co? Už ti nový spánku? No jasný, tam jste divný. Ale už se nám vyjasnilo, že dnešní den určitě bude přející všem. Já jsem se dobře najet, ne? Ten si pohladí, koho potřebuje. Ty natočíš, co chceš a tam paní dostane zaplacené. A ještě dál? Ne. Pojď do toho, toč to, fajt to. Jsi mu nejbal pate. Kam furt jde? Celý to namoč. Celý. Ještě. Jakože v tom strhnul sebou, jo. Také fighty, trošku. Tak jo, tak takový trošku fighty. Jakože strhnul mě do vody. No, ale nestrhni ho tam doopravdy. No, jen trošku, jakože. Brání! Já nevím. Pojď, brání se! Já bych to se jako bude držet, ne? Já bych se to brání, ne? Ale blíž, no. Nebo se mi pak stenčí noha? Ne, protože pak ti tam lezu. To je jak v sobce. Ne? Jo.
tady dokonce i já vypadám, že jsem větší než ty. Ne, ale to je také šišaté zrcadlo. Máš akorát, máš cecky akorát veliké, že? Ne, celý jsi veliký. A ještě i rameno máš také široké, odsaď až sem. A mám vždycky také tenké, jak jsem to viděl. Pojď. Neboj se, vole. Vaj, co mi leze, já se stranu, kule. Vedr? No? Yeah. No. Obě dvě ruce vejš? To je úplně dovolil. Tak? To budu ohřívat. A. Sign, shine, grass is green. Wow. There's a way. Hey, hey. Hey, hey. No, nějak to zakončí, ne? Hey, ty to netočíš, ve? Ale točím, ale počkej, to čekám. Počkej, to. Hey. Tenis? Troupek. Troupek. What is Troupek? Troupek is here. Troupek. This is like... Troupek. Troupek. Pochopit to. Troupek. Je to takovej náš Troupek. Troupek. Yeah. Bradavka. I have to. Yes. Bradavka is enough. And you know this move? This? No, this. know this? You don't. It's classic pohyb. But this is classic. No? And počkej, ještě nějaký bože. A lopatky si chytíš? Did you catch it? Jamelské. A chytí? Nic. Ještě, oh, ty máš takový half meter maybe ještě. Dobré, to je fakt dobré. A bolí to? Just not it's pain? Pain? Yeah. Ujaj, this, je hard. And this is pain or no? Okay. No. No pain? Nebo on chodí, já mu dám tak, on že aaaah. Herečka is actor, but girl. Herečka. Herečka. No.